Čau, vítám tě u dalšího videa a dneska to bude úplně něco jiného než Half-Life. Ano, už jsem si přednatočil 2 epizody, máme pro vás připravený a ne za chvilku už bude vydávat, ale ještě si nejsem přesně jistý, ale též moc vám teďka rád to řeknu. Ale dneska budeme hrát něco jiného. Budeme hrát hru jménem The Very Organized Thief. Já asi začnu už první hru. První, jakoby, váš cíl hry je zjistit, aby teď to furt necinkalo. Takže váš cíl je vzít všechny tady ty věci, které máte tady jakoby v tom listu. A jako první věc, hej, můžu to, aha. Candlestick, což to je tohle. Potom chtěli konzole, pokud nebude tady, jo není. Konzole je v jedné z těchto pokojů, jo. Ne, to není ono. Však to píše Game Console, ne? Ne, aha, no to nepíše konzole, aha. To zase s ničím spletl. Gold Ball Digital kamera. Tak tady máme money. Tady je to locknutý, na to potřebujeme klíč, který za chvilku zkusím najít. Laptop, ne. Není. Gitara, ale to nepotřebuji teďka. Ale Diamond Ring, mohl bych to vzít. To není ono. Beru náboje. To je dobrý náboj. A kamera. OK, takže pokud to tady celý prošel. A není tady nic, tak mi ještě zbývá to. Že bych to zkusil tady najít. Že tady klíč, to je office key, OK, ten si vemu. Tak, potřebujete ještě něco? Mobilní, jo, mobil. Pocket watch. A bicycle je tady. Bracelet, počkej. Počkej, tady není nic. Moje první jako... Oh shit, Kámo, my to asi na paměť tady nedáme. Počkej, ten brz byl však někde takhle tady, ne? Ne, tak tady není. Tu taky ne. No, tak ještě půjdeme do toho office, tady. Tablet, ne. Tady je kód na to. Trezor, akorát, že ten teďka nepotřebujem. Kámo, ale on přijde ten cápek. A zbije nás. Hej, cash, daj mi. Co tohle? To je dobrý. A co jsem zase nechtěl vzít? Kámo, tak co tady může být? Co, i ten mobil, kámo, kde? Statue tady, ne, ale to teďka nepotřebuju. A mobil. Ne, on je tady majitel, kámo. Teďka na. Už je tady. A pánové, teďka tady budeme hrát babu, že... Počkej, ne, to byly... Kámo! Dej to pryč, teďka ne, mě teďka bude nahánět, já mu budu utíkat. Co ještě potřebujeme? Bracelet a pocket watch. Bracelet. Tak on je tady. Hej, ale zase... Zdar, co je? Oh shit! Mě někdo volá teďka. Kam mě volá nějaký... Hej, mě volá nějaký plus 34, to je Ukrajina, nebo já nevím, kdo mi volá. Pánové, jsme zpět. A jsme furt v baráku a on je tady furt ten cápek. Pocket watch máme.
Třeba bracelet a digitální kameru. Kámo, kamera. Kde může být kamera? Kam bych já jsem si dal kameru, já bych si dal třeba na noční stolek. To jebu, já prostě jdu run. Já jdu prostě full run. Bracelet, let's go. Kámo, teďka mě nemůže zbít ten cápek. Oh fuck. Dobrý, jsme v chillu, on mě neví. Ne, neříkej, on tady chodí sám, jako po baráku normálně. Prostě že zalogovaný tam na tom jednom místě. Do hajzlu, já nemůžu jít tam, protože mě jinak uvidí. Kam bych já jsem si dal kameru? No tak aspoň jsme safe, že máme jakoby horní část baráku pro sebe, no to druhý patro. Protože on tam prostě stojí, kámo, kouká na stěnu. Kámo, nám poslední dvě věci. Jo, počkej, tak to je as. Pokud kamera je tady a pokud tady je... Pokud kamera tady nahoře, tak máme to vyhraný. No, zase otázka, kde je kamera. Kámo, to byla tady ta věc. Tu celou dobu. OK, GG's, tak ještě nebudu běhat, protože to chci vyhrát. A teďka... Prosím, neříkej, že on sem chodí. Ne, počkej, já si radši otevřu, protože, kámo... Já rychle to otevřu, ten trezor, a uteču. 4 7 8 Otevř to. Počkej! Já jsem ten trezor nějak neaktivoval, já jsem u toho trezoru nějak neaktivoval ten... OK, všechno máme, let's go, escape. Za 10 minut! In the best time, making the master thief. Kámo, já jsem nejlepší thief. No ale zase ne Irlo, jo, to zase si nemyslet. Takže jdeme další, ještě dáme poslední try. DVD player, počkejte, tak tam bude buď takhle tady. OK, není, takže tam bude nahoře. Pořádám tablet, ne. Herní konzole, OK, takže všechno teďka vezmeme nahoře. Myslím, že ta... tady. DVD, tady. A co jsme to ještě potřebovali? Microwave, počkej. Ne, tak víte co, já bych vzal všechno teďka dole. Co vím, že je dole, tak zkusíme najít bracelet, ale to... Si teď nejsem jistý, jestli bude takhle tady. Musíme teďka co nejvíc být tady dole, protože tady dole... Můžeme zase lagnout toho cápka, když to teďka nebudu dělat, protože potom to pro vás není funny. Bracelet, let's go, kámo, to je dobrý run. I office key už mám. Statue nepotřebuju. Co potřebuju? Kettle je to ne. Konvice. Jo. Headphones je na druhém patře. Kámo, jestli já tohle ještě pokud pokud já všechno tady, kámo, vemu, aniž by ten cápek přišel, tak, kámo. Nevím ty peníze, kámo. Headphones. A gold bar. V 4 9 6 8 Error? To je 9. Kámo. Jdem. Keep searching. No to ne.
Dámy a pánové, my jsme to totálně podělali. Já ještě musím vzít ten painting. Kde je painting? Kámo. No to ne. Kámo, no to ne. Kde je painting? On mě mine, on mě mine, on mě mine, on mě mine. Kde je painting? Tak já už na ně čekám, já ho obejdu. Kamo, kde může být? Který painting? Který painting? Kde, který painting, kámo, on ten cápek chce, vole, já to jebu. Dobrý. Mám to, běž. Let's go. OK. 3 minuty, kámo, tak to je ale, to je actually good. Ne, já už se nechci, ne. Tady to ukončím, ano, tohle bude dost. Hold shift, ne, já už chci ven. No, bude všechno po té turu, já vím, bylo to moc rychlý, ale nevadí. Takže pokud se to video líbilo, zanechte like, odběr a uvidíme se příště.